Krásný den, jsem ráda, že sledujete Express Hradce Králové, který dnes bude s vánoční atmosférou. Po loňské koronavirové pauze, kdy byl muzejní adventní trh v Hradci Králové pouze online, se řemeslníci vrací na Eliščino nábřeží. Od pátku do neděle si tady můžete nakoupit výrobky a nasát tu správnou vánoční atmosféru. Zatímco v předchozích letech se to na nábřeží hemžilo až 150 lidovými řemeslníky z celé republiky, letos jich kvůli covidu bude pouze 60. Budou to primárně nositelé ocenění mistr tradiční rukodělné výroby Královéhradeckého kraje, popřípadě ostatních krajů, a zároveň také nositelé ocenění nositel lidových tradic Ministerstva kultury České republiky, popřípadě ti, kteří jsou, jejichž výroba je zapsána na světový seznam kulturního dědictví UNESCO. Těšit se můžete na perníkáře, tradiční vánoční ozdoby, med, uměleckého kováře i modrotisk. O vánoční atmosféru se postarají koledy. Pevně věříme, že si sem hlavně lidé budou chtít přijít užít tu předvánoční atmosféru, která sice je trochu nabořena tím aktuálním děním, ale že každý vlastně bude důsledný a bude dodržovat ta platná pravidla. Příchozí musí být očkovaní nebo po prodělání nemoci a také by měli dodržovat rozestupy. Trhy můžete navštívit tento pátek od 15 do 20, v sobotu od 9 do 19 a v neděli od 9 do 16 hodin. Jak hradecká radnice slíbila, tak taky učinila a z města mizí vraky kol. Nejvíce takzvaných cyklovraků překáželo přímo před hlavním nádražím. Technické služby je proto začaly odvážet. 50 takových cyklovraků postávalo u nádraží, další jsou různě po městě. Většinou jsou to jen torza kol, rámy, kola bez řídítek, bez sedla a nebo kola bez kol. Pak, když jsou teda ještě zamknuty zámkem, tak jsou v podstatě přestřiženy, ten zámek je odstraněn, kolo je naloženo a v rámci programu Reuse je dovezeno do hradeckých služeb, kde vlastně bude použito na náhradní díly. Cyklovraky tak mohou dostat druhý život. V Hradci jsou ale další 40 kol, které zatím nejsou vraky, ale moc jim k tomu neschází. Čekáme na lhůtu zhruba jednoho roku a potom je můžeme odstranit. Takže víceméně, pokud někdo má ve stojanu kolo, které dlouhodobě nevyužívá, má skutečně nějaké zásadní závady, tak doporučujeme si to kolo opravit, aby nesplňovalo tyto parametry. Lhůta běží od letošního října. Pokud se majitelé o svá kola nepostarají, budou zlikvidována nebo nabídnuta v aukci. 15 metrů vysokou jedli bělokorou v úterý dopoledne pokáceli technické služby Hradce Králové v Černožicích. Proč? Aby ve vánočním období ozdobila velké náměstí. Náročná byla samotná příprava. Aby se technické služby k jedli dostaly, bylo potřeba sundat elektrické vedení. Nestačilo ho jen vypnout. Nejvíce záleží vždycky na šikovnosti těch lidí, kteří to kácí, na šikovnosti pana strojníka, který obsluhuje jeřáb, a v neposlední řadě i na šikovnosti toho řidiče, který to veze. Darovat jedli městu byl nápad paní Zdeňky, která je sousedkou majitelky stromu a žije v Černožicích od roku 1956. Jak sama říká, byla by škoda ho jen tak pokácet a spálit. Takže naše jedlička bude na starém náměstí v Hradci, co nám dělala radost kolik let, tak tam bude dělat radost na ten Štědrý den. A ještě se na ně pojedem podívat. A nic jiného vám neřeknu, protože se nebudu mi tady na co koukat. Víte, co to bylo vždycky za krásu, když byly Vánoce, sníh a teď ty holuby, hrdličky a tak dále, když tady svítilo slunečko, tak to bylo jak ozdoba. Po zhruba půlhodinové cestě dorazila jedlička na náměstí, nyní dostane vánoční ozdoby. Už se s vámi loučím, mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.